Peggy 18. Zdar, já jsem Tyl a vítám vás na svém Hardcore channelu a u dalšího pokračování ze série Dying Light The Following. V minulém díle jsme pomáhali dvojčatům Tolze a Fatinovi v jejich tajným, přísně tajným projektu, který se stahoval na výrobu obrněného vlaku, kterým projedou přes zazděný tunel. Na konci toho dílu jsme viděli, že se jim to povedlo. Crane tomu moc bohužel asi nevěřil, protože jim popřál rest in peace, ale já mám takový tušení, že to přežili a zase dostali kousek dál. Nicméně dneska jsem si vybral quest oddělené cesty, kterou nám zadal Jafir, nebo jak se jmenuje ten šulínek starý, fousatej. A máme za úkol najít Sabita někde v této oblasti. Takže jdeme na věc. Jdeme najít Sabita. A je už špatně, no dobrý. To jsem to vyšperkoval. A je tudy. Juhu! No a vlastně nám předali taky to zařízení dálkový, kde můžeme otvírat různý bedny. No různý, ono jich moc není. Řekli, že vlastně než havarovali, tak z letadla vyházeli pár beden se vzácným vybavením. Takže tady by měl být někde pan Sabit. Nevím, já to nechám tady možná. Myslím, že tady asi... Zkusíme, jestli tam vyšplhám. Jo. OK. Takže vyšplháme na památnou horu Klínovec. Ty vole, nějaký strom oběšenců. To musíme prozkoumat. Sabite. Doufám, že to nebudeš ty vole. Jak vánoční ozdoba na vánoční stromečku. Ukaž. Já musím čeknout. Je to ten strom, ne? No, tak dopad se tady houpe. No, on se ani moc nehoupe. Tam byla nějaká chatrč. Takže že by byl Sabit uvnitř. No, tak to není Sabit. Meč řádu, jen blej ty hajzle. Useknutá hřepa. Tak tady asi nebude. Mám takový tušení. Tam je nějaká džoura dovnitř. Ale jak se mám dostat? Do toho baráku. Yes. Ježiš, zase nějaká jeskyně, ty vole. Cože? Byliny? Ota. No, kdyby to šlo, vole, no, dobrý, jsem tady. Ota? Tady pak máš nějaký byliny, vole. Provázek tady je. Provázek nepotřebuju. Potřebujeme bíliny. Závodní trofej. Zablokováno. Těžká bedna. Ne zas tak moc.
Tak co tady schováváš za cenosti? Skvělé razící kladivo. Tomu říkám kauf teda. Tady žádný bylny nejsou, takže... Zase ty vole, jak Alenka v říši divů, vole, do králičí nory. What? Zase temná oblast. Vysoká aktivita stínovců. What the hell? Jazeer, there's a goddamn volatile hive under this hut. Half of Sabbat's stuff ended up down in a cave. I'll check it for those herbs you wanted, but I doubt he's still alive. That's the end of it then. Don't you dare go in there yourself. To máš pravdu. Those hives are certain death. Wait, I think I heard something. Ale kde? Vítězství nad tělem? To, co je za quest. Střední, vole, by to nebyl žádný, vole. Ale ty, vole, musím jít v noci, vole, i tady jsou samý ty. Kreténos. Los Kreténos. No nic, takže já to zase střihnu a vrátím se sem večer. Takže tma jako v pytli. A jdeme na věc, já se ještě pro jistotu připravím světlice. Najdi zdroj... Shit, co to je ty vole? Dělej ty krávo, neser se s nima. OK, takže jsme namaskovaný. A tu ten creep o nás ví. Ten taky. Tak už se s ním musím vypořádat ještě. I pojď sem. Eliminace. Zase maskovačka. Cože to je? Ze Sabita je. Holy fuck. Kde je, vole? Já ho nevidím. Tady je jeden shit, že by byl z jednou v tom kokonu. Jednou v tom kokonu, že by byl. Svítání. Máme čas. Neboj se, já ti projevím milosrdenství. To je on, jo. Jenom jedna tady byla, jo. Tak to jsem asi posral. Kudy pas jsem přišel. A neví, vole. Tak ví. A kort teď. Copa, nelíbí, co? To nelíbí. Dorazit, vole. Vejpůl. Zde tady musí být něco zajímavého, ne, ty vole. No, moc to nesvítí, to je pravda. Poblej se, to je ono. A ty byliny teda jako kde mám najít, vole?
Uniku jsem pro následování, to je hezký. Dorazit, vole. Jasnačka. Takže on je rozruší, když do něčeho sekám, jo. To je teda dobrý, vole. Jenže oni se tady budou asi spamovat furt, vole. Nic. Tady v tom hnízdečku lásky. Asi už nic není. Tady je voda. To se asi dá proplout ven. Ale furt nevím, vole, kde mám sehnat ty jeho zpropadený bylinky. Tak tý chatrči nebylo nic. Ty vole, jak jsem dal eliminaci a... No. A je bez hlavy, vole. A tady opravdu nic není, ty vole, takže zpátky. Kotvička. Aha. Bajo, jde to. Ještě nám začalo pršet. Ty vole, tak se chyť. Domácí zásoby, vole. Ale bylinky. Bylinky, ty vole, tady nikde nevidím. Ty krávo. Tady asi taky těžko. No najdi byliny, vole. Kůrník, zase jsem slepý jak... Najdi bylinky v Sabitově chýši. To přece není možný, ne? Abych je tady nenašel. Tady má bylinek tři prdele. Kdyby to byly tady ty pampelišky. Kravina. Ty krávo, to mi poser zase. Aha, moje ty bylinky byly asi tady dole. No, propadnutý, vole. To bych tam mohl hledat do nekonečna. Takže odtaď padáme pryč. Zpátky k autu. Kde jsem ho nechal, vole. Osmdesát metrů daleko. 50. Yes. Tu. Koukneme se, jak je daleko schoz. Krávo, to je blízko. To si pro něj zajedeme. Určitě. To se tady nenechává, kód v noci. To je jasná. Ty krávo. Doplň to palivo. No ty krávo. Máš to plný. Protože moci máme jistotu, že nám to nikdo neukradne tu jednu půlku. Než tam dojedeme. A máš to, vole. Degene.
Kde pak to je? Tady je přece voda. Kdyby tady nahoře? Yes, tady. Projdu se tu, vole. Zapnu UV. To veš. Tak. No a zpět k Zjazírovi, no. Kudy to vemu? No tak asi jako normálně, že jo. Jak bych to vzal tady po těch kolejích? No, vlastně vedle kolejích je cesta. No, jak tam dojedu? Doufám, že byl nějaký vzrušo cestou. Třeba teď. Hihi, hajzle. Bazerant, vole. Nestačil ani ň. Tak, musím to vzít tudy. Kreténe, na to nemáš, vole. Ó, do prdele práce. Ó, dostal si šok, viď. To mě mrzí. A do prdele, ale nevidím na cestu, ty vole, s tou UV. Je to žlý, je to špatný. Tady bacha na stromy. Jejku. To je nadělení. No, unikl jsem pro následování, vole. Nazdar, hoši. Hehe. To je paráda, vole. No, už mě nic nezastaví. A už jsem tady. A we did it. Tady pasy, Jasire, Jasmino. Mám pro tebe tu bílinu. A o sabita jsem se postaral. This is what you needed, right? It is. This will help a lot. I'm sorry about your friend. Thank you. Don't worry. At least we know what happened to him. And it's no shame to die that way. Dál pomáhá dětem slunce, vole. Mají pěkně vychceně udělaný, vole. Je hlavní kvěse tím, že máš dělat vedlejší. Tak se zajedu podívat, vole, pumpaři, vyměníme nějaký žetony. Tady. A bude to pro dnešek vše. Jen se tam dostat. Jo, tady už to mají, vole, podepřený. A ono se někdy začíná svítat. Šestset metrů, vole. 200 v městě, 300 z místa. Uhněte mi. Ty vole. A to nemáš, synku. Rovno tady tou, vole, pěšinou v lesíku a jsme tam. Jo, to víš, jo. Tvoje ceny jsou víc než fair, to jo. Koukneme se, co tady máš. Rezavý Colt Ranger. Proč je rezavý, vole? Mazivo. A koupíme toto. Šípy na ty nedáme místo. Lékárničku, šrouby.
A je to. Prodání nemám asi nic. No, bo jo. Dvě věci. So, made up your mind yet? Takže než se vyspíme, možná, že dostaneme nějaký body za to, že jsme se vychrápali až do rána. Tak ne. Body jsme dostali taky tak, máme zvýšenou úroveň legendy a ještě teďka mu odezdám, vole, ten schos. Z toho taky něco kápne. To veš. Hlavně teďka nechcípnout, vole, protože už mi zbývá fakt jenom málo k dosažení další úrovně. A tuto sebereme. To mám všechno. Šípy nemám. Koukneme. 999410. No, to by mi hodně sralo teda. Takže se vydáme asi někam autem. Protože když mám dokončený strom. No. A je to. Takže si v klídku ještě vylepšíme abilities. Co si dáme? Dva bodíky. No. Takže to bude asi výdrž. Určitě výdrž. Ta se potřebuje. Ta se šikne. Ta se hodí. Pasivní dovednost. Zvyšuje výdrž. No. A to by pro dnešek bylo všechno. Já doufám, že jste se dneska aspoň trošku bavili. Jestli ano, tak můžete lajkovat, komentovat, odebírat, sdílet. A zase u dalšího pokračování se s vámi loučím. Takže příště. Ahoj.